Tak děkuji, pane místopředsedo. Vážený pane ministře, kolegyně, kolegové, no, já to budu nějak strukturovat, nevím, jestli se mi to úplně všechno podaří, možná, že budu skákat z tématu na téma, tak se omlouvám, protože mám k tomu celkem dost poznámek. Pokud tam něco budu kritizovat, tak já bych poprosil, abyste to nebrali osobně, jak pan ministr, tak nevím, zpravodaj nebo někdo jiný. Protože to si myslím, že teďka se tady bavíme o skutečně věcné materii, o odborné záležitosti. Já tam kromě těch pozitivních momentů, které taky vypíchnu, vidím to, že tam je, a se na mě nikdo nezlobí, jeden přílepek, ke kterému se vrátím, dvě retroaktivní opatření. Jedno je vyřešeno tím pozměňovacím návrhem, zaplať pánbu, a že v zásadě se jedná o tak dlouhodobé záležitosti, že si troufám říct, že by to chtělo generální dohodu mezi koalicí a opozicí. Zejména, když se teda bavíme o tom DIPu. Aspoň takhle bych já si představoval něco, co by se dalo nazvat, by to tady nikdo z vás nepoužil, jako řekněme určitou část penzijní reformy nebo rozšíření penzijních produktů. K takové dohodě tady nedošlo, dokonce jsem zaznamenal, že nebyla úplně shoda v rámci koalice. Nevím, jak to dopadlo s těmi pozměňovacími návrhy, které aspoň v médiích říkali, že připravují kolegové poslanci z TOP 09, Pirátů a STAN. Nevím, jestli teda jste se teďka nějak narychlo dohodli nebo ne, tak by bylo docela dobré, abyste nám to řekli, ale myslím si, že takhle by se k tomu přistupovat nemělo. Takhle by se k tomuhle přistupovat nemělo. Tady si myslím, že by to chtělo prostě generální dohodu. Já vám řeknu některé věci a prvky, které bych tam já dal a my bychom tam dali, kterým bychom to někde rozšířili, někde zúžili. Když začnu tím poplatkem za předčasné splacení hypotéky, což já považuji za přílepek, protože to vůbec to nesouvisí s rozvojem finančních trhů a s dlouhodobými penzijními produkty. Kvituju, že tam je to rozšiřování životních situací, které se odráží z toho mého pozměňovacího návrhu, ke kterému se tady klidně hrdě přihlásím, on by to ceně někdo použil. V debatě už pan ministr to jednou připomínal. Já bych principiálně řekl ten základní rozdíl v tom. A ten je za prvé, k jakému zákonu se to přidává, tady se to přidává někam, kam to podle mě nepatří. A za druhé, že za mě něco jiného dávat pozměňovací návrh, který principiálně řeší nějakou situaci, to znamená to, aby se zabránilo, já bych skoro řekl, toxické migraci v době, kdyby byl drastický propad úrokových sazeb před koncem fixace. A něco jiného je, když se to dělá, řekněme, spěchem a z nějakého účelu, protože teď jsou ty úrokové sazby vysoké a očekává se jejich pokles. Já, když jsem to navrhoval, tak kromě toho rozšiřování těch životních situací, tam byl i nějaký limit, otázka, jestli to je dobře nebo ne, horní, 50 tisíc, bylo to 1,5%, bylo to v době, kdy ty úrokové sazby u hypoték byly mezi 2-3%, řekněme. Dneska jsou na násobku toho, takže za mě to je velký rozdíl. Principiální a nějaká jakoby účelovost. Nicméně, tady přichází můj první dotaz, moc tomu nerozumím, tomu spěchu i v tomhle případě, protože pokud projde, já tam mám pozměňovací návrh, ke kterému se za chvilku přihlásím, kde to dávám úplně celou tu pasáž pryč, to má pasáž, která se týká zákona o spotřebitelském úvěru. Nicméně pravděpodobně, protože to navrhuje někdo z opozice, jak to neprojde, a tak my jsme už v rozpočtovém výboru podpořili ten pozměňovací návrh Vojtěcha Munzara, aby se dala pryč ta retroaktivita. Já jsem na začátku kritizoval tu retroaktivitu, ta je pryč, kritizoval jsem ty 2%, pochopil jsem, že to bude 1% a dokonce to každý rok to bude odstupňováno. Takže se vlastně i ty klienti odliší. To si myslím, že jsou to pozměňováky správným směrem. To já tady nebudu jenom negativní. Ale zaprvé si říkám, proč to tam teda nebylo
jakoby od začátku a že vlastně ten tlak, který jsme tady vyvinuli a který já jsem vyvinul tou kritikou toho, tak něco to přineslo. To ne, že ne. Kdybychom tady k tomu mlčeli v tom prvním čtení a vůbec se k tomu nevyjadřovali, tak je otázka, jestli by ty pozměňováky tady byly. Takže to já si myslím, že je potřeba tady říct. Ale ta základní otázka, kterou jsem teďka tím košatěním vlastně nevyřkl, je, že tím, že by prošel, a já doufám, že pak projde ten pozměňovací návrh Vojtěcha Munzara s zrušením té retroaktivity, tak odpadá vlastně ten spěch a odpadá to, o čem jsem mluvil před 5 minutami, o té účelovosti toho, pojďme to rychle schválit, aby jsme zachytili ten propad úrokových sazeb a možná tu migraci těch klientů mezi bankami. A v momentě, kdy tam ta retroaktivita bude zrušena a projde ten pozměňovací návrh, tak všichni, co jsou dneska v té fixaci, tak se jich to týkat nebude. A to jsou přesně vlastně ty, kterým to bude teďka dobíhat příští přes příští rok, kdy se lze očekávat ten pokles. Jinými slovy, jakoby v té chvíli já nerozumím tomu spěchu. Nerozumím tomu spěchu a tomu, že se to muselo přiřadit k tomuhle tomu návrhu, který s tím nesouvisí, když ten princip retroaktivity už tam není. A já jsem za to rád. Co mě mrzí potom je, že ten princip retroaktivity ale zůstal u té části, která se týká třetího pilíře. A to jsou ty státní příspěvky pro vlastně důchodce nebo prostě pro ty státní příspěvek na doplňkové penzijní spoření pro ty, kteří pobírají důchod. Ale tam ta retroaktivita zůstala. A vy víte, že já konzistentně tyhle ty principy retroaktivity, třeba u stavebního spoření, taky tady seděl ministr financí. Nemůže říct, že překvapuju, že bych každou schůzi říkal něco jiného. Tak tam ten princip retroaktivity mě taky vadí. Takže bych se chtěl jakoby zeptat v rámci druhého čtení, kdy jindy, že jeden princip retroaktivity je řešen pozměňovacím návrhem a druhý nad něj reaguju já. To je zase pozměňovací návrh, ke kterému se přihlásím, dohromady jich mám 7 těch pozměňovacích návrhů, ale tam se obávám, že to neprojde. Tak tam se proč? Tam se proč? Jinak samozřejmě ten redesign toho třetího pilíře a ta větší motivace, aby lidé více spořili, to jde správným směrem, to já oceňuji, tohle to podpoříme, v tomhle tom ten problém není, možná to mohlo být klidně ještě více odvážnější, ale tohle to, co se týká toho zrušení státního příspěvku pro ty důchodce, tak to mě mrzí a myslím si, že by tam být nemělo. Já mám to ve dvou variantách potom, já vám to pak vysvětlím, jak ty pozměňovací návrhy, jakou mají logiku. Jednou, že to tam úplně vrací a jednou, že ruší retroaktivitu, že to tudíž jakoby nebude do budoucna. Že to bude, že ty, co to už dneska mají, tak těm to doběhne. Takže tolik jako retroaktivita dvakrát jinak. Poslední, vlastně, jakoby tu kapitolu, já jsem si to takhle rozdělil pro zjednodušení, tedy na tu hypotéku, jo, na ten zákon o spotřebitelském úvěru, na ten třetí pilíř a na ten DIP, na ty dlouhodobé investiční produkty. A zase, já jsem rád, že tam Vojtěch Munzár teďka načetl ten pozměňovací návrh, který vlastně to zpřísňuje, protože i ty moje pozměňovací návrhy a ta debata, kterou jsem vedl na rozpočtovém výboru i s předsedou rozpočtového výboru, které měly vést tomu k větší ochraně spotřebitele a ke zpřísnění toho, kdo to může poskytovat, to tam teďka Vojtěch Munzár načetl omezení těch firm. V pořádku, zase, je to správným směrem. Zase bych dal řečnickou otázku, kdyby člověk k tomu mlčel a neřekl nic, jestli by tam ty pozměňovací návrhy padaly. Já, pokud ano, tak takhle, je to řečnická otázka, já se za to omluvám, protože teďka můžete říct jakoby vlastně cokoliv, že jo, nebo že ne, je to nedokazatelný, protože nemůžeme vrátit tu minulost. Ale pokud jde u toho DIPu, tak já tam mám některé pozměňovací návrhy,
které jsem v rychlosti sepsal, jednak zrušení DIPu, tak to je spíš, protože jsem už nevěděl, jakým způsobem se s tím popasovat a nevěděl jsem, jestli a kdy to budeme probírat, kolik na to bude času. Kolik na to bude času. Potom tam mám posunutí účinnosti. Ale co tam mám určitě, je stropování akviziční provize. To je jedno jakoby z dalších věcí, která si myslím, a my jsme se tady o tom bavili s panem ministrem, že je pro spotřebitelská. Moje zkušenost je taková, že tam, kde to stropováno nebylo, což bylo typicky IŽP, investiční životní pojištění, tak to prostě oni sekali jako Baťa cvičky pro všechny. Ta provize tam v průměru byla 24 měsíců, to má dvouleté pojistné, které samozřejmě ten spotřebitel to měl jako zadarmo, ale to se vám promítne do ceny toho produktu, logicky. Proto ty produkty nebyly výhodné, do dneška se vedou spory. Tudíž, co mě tam ještě chybí, a to je právě to, co já jsem chtěl říct a nabídnu panu ministrovi, to prostě k tomuhle nedošlo. Že by tady byla nějaká generální dohoda mezi koalicí a opozicí. Na čem postavit ten třetí pilíř? Jak to rozšířit? Já bych třeba z toho úplně vyhodil to IŽP a v minulém volebním období jsem i takový návrh měl. Prostě, aby tam nebyly věci, že nejde jenom o státní příspěvek. My se vždycky bavíme u stavebního spoření nebo u doplňkového penzijního spoření o státním příspěvku. Ale jde i o to, co si můžete odečíst z daní. Že jo? I tam je to samozřejmě participace státu a daňového poplatníka. A já vám tvrdím se svými zkušenostmi, ještě než jsem šel tady do politiky, že právě ta participace státu je to, co otvírá dveře těm finančním poradcům ve vztahu k klientům, kteří k tomu nemají takové informace. V momentě, kdy vy řeknete, tohle to se dá odečíst z daní, ten stát to doporučuje, no tak ten finanční poradce má vyhráno. To se stávalo u IŽP. A proto já jsem třeba chtěl otevřít tu debatu. A dělal jsem to i jako koaliční poslanec, že jsem to navrhoval. Že prostě produkty, které nemají za mě tu kvalitu, je tam spousta soudních sporů, které mimochodem ty klienti teďka vyhrávají u toho IŽP. Přetáčely se ty smlouvy právě kvůli těm provizím. A to až tak silně, že dokonce sněmovna schválila to rozdělení provize na prvních 5 let. To bylo ještě předtím, než jsem já tady nastoupil. To bylo 2013, 2017. A proto já tady navrhuju zastropování té akviziční provize. Právě z těch důvodů. Ale mrzí mě, že tam právě některé produkty nové tam jsou. Něco načetl Vojtěch Munzar v pozměňovacím návrhu. Dokonce je v tom takový zmatek, že se nás novináři ptali, že to je pozměňovací návrh kolegy Havránka. Já jsem vůbec také nevěděl, o jaký produkty jde. Ale některé tam zůstaly, které jsou za mě kontroverzní a podle mě si nezaslouží tu podporu. A troufám si říct, že tohle to přece je, to se na mě nezlobte, nadstranická věc, nadkoaliční, opoziční. Tady prostě musí dojít k dohodě, aby po příštích volbách zase se to nevrátilo někam zpátky. Takhle se ty jednotlivé jakoby segmenty té penzijní reformy nebo penzijních produktů za mě se takhle dělat nedají. Takže já postupně a pak v té podrobné rozpravě se přihlásím k těmi konkrétními čísly. Než se přihlásím k těm pozměňovacím návrhům, kterých mám 7, já budu navrhovat vrátit ten návrh k dopracování do rozpočtového výboru, protože si myslím, že to prostě jakoby dojednané úplně není. Není. Směšují se tam notabene dvě věci, byť se ta jedna vylepšila, ale dvě věci, které spolu nesouvisí, a to i časově, protože jedna je aktuální, jedna je dlouhodobá. Alternativně přerušit to jednání do 10. listopadu nebo navrhněte nějaký jiný termín, aby opravdu ty věci měly parametry toho, že jde o dlouhodobé penzijní produkty.
To není, jako, já se nechci dotknout kolegů, kteří pak budou vystupovat po mně v těch dalších návrzích a těch dalších zákonech, co tady budou, ale tohle je fakt jako dlouhodobá jako záležitost. Takže já bych opravdu byl rád, aby na tomhle tom byla, pokud možno, nikdy to asi nebude 100%, shoda napříč. Tady se to skutečně za mě válcovat nedá. Budiš důkazem, já tam vždycky na prvním místě hledám toho spotřebitele, tak v jedné věci, a já už jsem to říkal na rozpočtovém výboru, že mě nemůžete někam zaškatulkovat, protože v jedné věci já prostě můžu být nepřítel těch bank, kde prostě u toho poplatku za to předčasné splacení hypotéky, tak jsem kritický. A naopak zase v tom DIPu uznávám ty jejich argumenty týkající se toho, že ty jejich produkty jsou někdy až přeregulované a teďka do toho pustíme ty, které, než přišel ten pozměňovací návrh regulované, můžu být nepřítel těch bank, kde prostě u toho poplatku za to předčasné splacení hypotéky, tak jsem kritický. A naopak zase v tom DIPu uznávám ty jejich argumenty týkající se toho, že ty jejich produkty jsou někdy až přeregulované a teďka do toho pustíme ty, které, než přišel ten pozměňovací návrh, regulované moc nebyly. To samozřejmě v té soutěži produktů finančních je dost těžké. Správně tady bylo řečeno, že se to bude týkat, řekl to zpravodaj, tuším, jakoby je to sofistikovaná záležitost zkušených investorů, nebo zkušenějších, nebo ten, kdo je zvyklý investovat, nebo obchoduje s akciema, s komoditama, se zlatem. Otázka je, jestli to teda tudíž směřuje na širší cílovou skupinu, kam by to směřovat mělo. Takže já budu tohleto navrhovat, to říkám panu místopředsedovi, alternativně, pojďme se o tom bavit. Říkám, neberte to jako nějaké zdržování, obstrukce, útok nebo něco, ale berte to jako fakt jako věcnou, podrobnou debatu o docela důležitých věcech, které by nebylo dobré a radno po roce, po dvou, po třech zase nějak revidovat a měnit. Protože to jsou produkty, které mají dlouhodobě fungovat. A vy víte, že jsem konzistentně tohle říkal i u stavebního spoření, u toho daňového balíčku. No a teďka jenom stručně ty pozměňovací návrhy, pak se přihlásím k jednotlivým číslům. Aby ten DIP se nedal odečítat z daní, jeden z návrhů právě proto, že to není tak regulováno, jako ty, které se z daní odečítat dají. Druhý pozměňovací návrh úplně dává ten DIP pryč. Prostě jsem to tam dal, se přiznám, jako z časové, protože jsem měl časovou nouzi, abych tak řekl, a věděl jsem, že dneska to přijde na řadu, ale myslím si, že si zaslouží to prodiskutovat. Ne to dát pryč, ale prostě prodiskutovat, jak ten DIP má být nadizajnován. Třetí je poplatek za předčasně splacenou hypotéku, pryč ze zákona míněno, pryč celá ta pasáž, ale samozřejmě pokud to neprojde, tak kvituji ty pozměňovací návrhy kolegy Munzara. Čtvrté je posunutí účinnosti o jeden rok na 1.1.2025. Pátý vrací ten státní příspěvek pro důchodce absolutně, to zase byl takový můj pokus, ale spíš se opřu o ten šestý, kde to aspoň zruší tu retroaktivitu, že to nebude týkat těch běžících smluv. Samozřejmě by mohlo být ve hře, že by to mohlo být třeba po 5 letech, kdy končí ta doba toho člověka, který je v důchodu a otevře si tenhle ten produkt na 5 let. Sedmý pozměňovací návrh se týká stropování té akviziční provize. To je to, co tam nebylo. To, co já bych tam přidal jako další z těch věcí v návaznosti na to, co říkal kolega Munzar, jako, já jsem si napsal, nevím, jestli to jako přesně řekl, zpřísnění nebo zjemnění toho DIPu, nebo prostě zjemnění. Zúžení toho DIPu, tak to tam, takhle bych to tam také zaradil. Já se těším na tu rozpravu a opravdu berme to tak, jako že to je za mě odborná jakoby záležitost s cílem dát něco, co bude mít přesah více než to jedno volební období
a nebude se několikrát revidovat nebo opravovat, tak aby to nebylo na úkor toho času a toho spěchu. Já vám děkuju za pozornost. Děkuji, pane poslanče. Já si ještě ujasním dvě věci. Já jsem evidoval váš návrh na vrácení návrhu k dopracování garančnímu výboru, tedy rozpočtovému, a pak jsem zaznamenal alternativně přerušit jednání do poloviny listopadu. Nicméně z jednacího řádu vychází v rámci hlasování po obecné, respektive podrobné rozpravě, možnost na vrácení garančnímu výboru po případě zkrácení lhůt, nebo aby se garanční výbor návrhem nezabýval. To, co jste přednesl, je klasický procedurální návrh. O tom bychom museli dát hlasovat bezprostředně. Čili já navrhuju, jestli dovolíte, jestli s tím budete souhlasit, že by se hlasoval v rámci toho standardního postupu návrh na vrácení k dopracování rozpočtovému výboru. Teď je na vás, jestli to chcete hlasovat po ukončení obecné rozpravy nebo až po ukončení podrobné rozpravy. To je na vás, vaše právo to načíst. A ve chvíli, kdyby toto nebylo přijato, tak samozřejmě máte možnost kdykoliv během toho projednávání dát procedurální návrh. Ale v rámci paragrafu 94, tam není možnost jako hlasovat alternativně přerušení do poloviny listopadu. Ano, já děkuju za to vysvětlení, takhle jsem to i chtěl, já jsem to spíš měl jako součást toho mého příspěvku, to znamená, ten hlavní návrh je vrátit to k projednání garančnímu výboru a uvidím podle té rozpravy, jasně, jestli dám procedurální návrh na přerušení, či nikoliv. Rád bych to po té obecné rozpravě, našel jsem si v jednacím řádu, že to můžu pak i zopakovat v té ano, podrobně. Ano, tak dobře. Budeme o tom hlasovat tedy na závěr obecné rozpravy. Děkuji.